Bitch News. Bitch News. Informace trošku jinak. Co ty přijímačky? Deváťáci v pátek skládali první termín přijímaček na střední a samozřejmě jsme se neobešli bez každoročního stěžování si na Cermat. Co udělal zas blbě i jak jsou ty testy těžký. Tak já nevím, každý rok je to stejný. Tak ten Cermat prostě zrušme a ty studenty prostě do těch škol nalosujeme. V pohodě, ne? Ne, no. Do práce v bačkorách a v pyžamu. Blbost? V Číně ne. Mladí Číňané rozjeli trend zlenosti. Nechce si jim už do práce upravovat ani utrácet za drahé oblečení a tak chodí v oblečení na doma. Nadřízeným to prý přijde nechutný. Takhle, žádný zázrak to asi není, ale buďme rádi, že letos je to jenom tohle pořád lepší, než když se jim nechtělo do práce vůbec. O, starý dobrý COVID times. Znáte ten pocit, jak vám zvoní v uších? Strašně nepříjemný. A představte si, že se ještě ke všemu živíte jako zpěvák a tak strašně vám zvoní v uších, že nemůžete nic. Prostě nic. Tak takhle nepříjemně se asi o víkendu cítil Tomáš Klus. Tohle jsou Bitch News. Informace trošku jinak. Klára. Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Horoskopy, věčné téma. Někdo tvrdí, že jsou pravdivé, já tvrdím, že vám ho vymyslím z fleku na místě a bude sedět na všech 50 znamení zvěrokruhu. Teď lidé přišli s tím, že horoskopy sedí i na domácí mazlíčky. Kočka vodnář prý ráda tráví čas s přáteli, kdežto kočka váha ocení nový ovojek. Jo, jasně, já myslím, že vaše kočka hlavně ocení, když ji necháte na pokoji s těmahle kravinama, nehledě na to, kdy se narodila. Same here. Pořad Stardance odhalil další soutěžící a světe div se, diváci už mají zase problém. V tanečním pořadu se má totiž představit Chili. To víte, která je? Ne? No ta jak byla v Masterchefovi. Superstar. Survivoru. Já nevím, co těm lidem může vadit. Comeback hlásí comeback. Kultovní seriál by se mohl vrátit zpátky na televizní obrazovky. Podle interních zdrojů se s další řadou vrátí i všechny hlavní postavy. Že se těšíte, jo? Tak to je jasný, no. Tak všechny návraty starých seriálů v poslední době totiž dopadly dobře, že? Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Poslouchej. Fajn Radio. Poslouchej online na webu fajnradio.cz. Americká zpěvačka Courtney Love má dost jasný názor na současnou populární hudbu. Taylor Swift je podle ní možná Madonna dneška, ale jinak není důležitá a rozhodně není zajímavá jako umělkyně. Spicy, že bych jí tu Kurtovu smrt odpustila? Pak ale také řekla, že Beyoncé jí nebaví a Lana Del Rey by si měla dát 7 let pauzu. No tak nic. Doba korektnosti Courtney díky bohu sice ještě nezasáhla, ale na Lanu mi nikdo sahat nebude. Křtila se kniha o Miloši Zemanovi, kniha s názvem Spiknutí. No, kniha. Očividně šlo ale o velkou party. Objevil se Felix Slováček a pak, že dáda chlastá a on pracuje. Jiřka Bohdelka zpívala z plných plic. Byla i komunistka Konečná a kardinál Duka. Já to musel být prima přátelský večírek. Cože? O čem je ta kniha? Ale však si ji kupte určitě již brzy na pultech levných knih. No a na dnešek vychází taky den Oceň netopíra. Proč ne? Tyhle ty okřídlený myši jsou vlastně docela pěkný. Ve tmě z dálky na obloze. Já bych ale spíš ocenila, kdybyste je už nikdy nikdo nejedli. Pamatujeme, jo? Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Meghan Markle, ex-herečka a manželka prince Harryho, konečně představila hlavní produkt své nové značky. Produkt, který připravovala víc jak rok. Něco, čím chtěla rozjet své velké podnikání a změnit svět. Meghan představila jahodovou marmeládu. Ne, tak samozřejmě, marmelády jsou fajn, to ví i Eliška a Damian, ale vážně, tohoto exkluzivního zboží navíc nechala vyrobit jen 50 kusů. Teda, to muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co? Švédsko. To jsem vždycky brala jako takovou vzorovou zemi, ale pozor, není to tak. Na severu žijou pěkný snitches, jakože práskači. V Uppsale teď vznikla aplikace, přes kterou nahlašujete ostatní. Ano, díky ní teď dostanete peníze, když nafotíte a nahlásíte špatně zaparkované auto. No, myslím, že u nás by to byla nejstahovanější apka. Ještě, že o ní nikdo neví. Oh, wait. No a v Survivoru se stala strašná věc.
neuvěřitelná krádež. Té se navíc dopustila policistka Kristýna. Co by na to asi řekl její útvar? Radši se na to posaďte. Kristýna a Tomáš prohledali batoh Jennifer a pozor, vzali jí dva bonbony a jedno lízátko. Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle.